Čau, dneska vás vítám u nového videa. Dneska si skočíme tady pár sal na té žíjance, možná i půjdeme na trampošku, nevíme, a pak půjdeme zase tam nahor na tu terasu, tak jdem na to. Ještě bych vám chtěl připomenout, že jak máme ten Instagram, vložíme ho vám tady, tak tam nám můžete psát ten content, taky název celého tady toho kanálu, protože to je takový provizorní, a taky různé otázky nás, a potom můžeme o tom dát i video jako otázky. A my jdeme rovnou na video. Tak, teďka vám tady ukážu backflip po dlouhé době na žíněnce, tak uvidíme, jak to skočím. No, pojď ještě jednou. Vzhledem k tomu, že mě to teďka na té žíněnce moc nešlo, tak teďka se to zkusím na trampošce a pak se vám vrátíme. Já si to salto skočím asi někde tam potom venku, to Luky mě natočí, a teďka vám ukážu trošku jiný salto. Tak a teď jdu zase já. Tak pojď. Pojď ještě jednou a... No, to bylo zase. No, tak asi už na to vyprdneme a půjdeme asi jinam tak, dál. Tak, už jsme se přemístili nahoru, určitě to tady poznáváte, pokud jste se koukli na naše minulá videa, a dneska se zaskáčem zase něco podobného. Takže vzhledem k tomu, že dneska už se na to nějak moc necítím, možná navíc jako i tma trošku, ale prostě se na to nějak necítím, tak to dneska z lavičky nebudu skákat, snad příště. A my se uvidíme u dalšího videa. Chce ještě něco říct? Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr a my se s vámi loučíme. Čau. Čau.